Adam Kubík po prvním zápase na mistrovství světa hokejbalistů v Kanadě. Adame, střelil si dvě branky a hlavně ta branka na 1-0 byla docela důležitá, breaková situace, ale předtím Leoš Gerlich zachránil jasný gól. No tak tam nejdřív jsem já špatně zhodnotil situaci ve středním pásmu a trošku jsem tam propadl a můžeme být rádi za to, že góla nedali a že tam nějak se to pak dostalo ke Zvonimu. Zvonim mi to posunul a já jsem nejdřív přemýšlel, že mu to bude ještě vracet, na poslední chvíli jsem to rozmyslel a vzal jsem to na sebe a díky bohu, že tam padlo. No. Z vašeho vedení 2-0 na jednou vedení Italů 3-2, jak bys to komentoval? Tak asi jsme tam měli takovou trošku slabší chvilku a mysleli jsme si, že to bude hrát samo za nás a že budeme vyučovat hokejbal, ale to jsme se rychle jsme se museli probudit a myslím si, že jsme vstoupili dobře do třetí třetiny a díky bohu, že jsme to otočili. Na začátku té třetí rundy taky docela nervozita, nebo jak bys to popsal? A tak nevím, jestli nervozita, ale byl to první zápas, trošku jsme z toho šahávali. Dneska některým hráčům až přišli výstroje, takže to bylo trošku specifický, přijeli jsme sem trošku později, takže si myslím, že můžeme být rádi za ty dva body a do dalšího zápasu s tím, že prostě musíme už jenom vyhrávat. Sedí ti tohleto hřiště, přece jenom větší prostor, víc prostoru i na nějakou kreativitu? Tak abych řekl pravdu, my jsme čekali ještě trošku větší prostor, nám to trošku zúžili, ale je to zajímavý, vypadá to docela dobře. Myslím si, že postupem času si to budeme víc užívat, že teď jsme zatím na to docela trošku nadávali, ale to musí stranou, my jsme tady od toho, aby od jediného cílu a musíme pro to udělat ještě maximum a jít se zatím. Díky. Partnery Českomoravského svazu hokejbalu jsou...